Připravili jsme si pro vás recenzi těchto voděodolných zápalek. Pochopitelně těch typů voděodolných zápalek je veliké množství. My zde máme tady tento. Tak teďka si zkusíme voděodolnost, takže já konec zápalky namočím do vody a zkusím škrtnout. Tak jak můžete vidět, krásně to chytne. Teďka si ukážeme, jak z obyčejných zápalek, my teda použijeme tady tyto kovbojské, udělat také voděodolné zápalky. Tak, teďka si namočíme hlavičku do vosku. Postačí nám i jedna vrstvička. Tak já myslím, že to bude stačit. Teďka necháme chvíli zaschnout. A zkusíme. Takže ponoříme hlavičku do vody. Teďka odškrábeme ten jemný povlak. Opravdu je potřeba dát si záležet. Hudý příprav kamen. U těchto kovbojských sýrek je velice výhodné to, že je můžeme škrtnout o jakýkoliv drsný povrch. Vody tak nám můžeš předvést teďka. Podržím svíčku. Tak jak můžete vidět, opravdu funguje to i na těchto kovbojských zápalkách. Teďka si ještě vyzkoušíme obyčejné sýrky, které můžete koupit kdekoliv, v tabáku, no prostě všude, určitě je každý známe. Takže teďka opět stačí jemná vrstvička. Necháme chvilinku zaschnout a zkusíme voděodolnost. Teďka opět seškrábeme tu jemnou vrstvu toho vosku. A můžeme zkusit škrtnout. Tak opět, jak můžete vidět, i s tady takovými obyčejnými zápalkami lze udělat voděodolné tím, že je namočíme do vosku. Takže já myslím, že jako ukázka tady toto postačí. Teďka si udělejte o tom obrázek sami, jaké zápalky si koupíte a co s nimi dále uděláte.